Takže OK, co tady dnes máme? Dneska tady máme výbornou věc a sice, že se nám podařilo vizualizovat si Kongo a dostat z něj konečně nějaký kloudný výstup ven, tak do vizualizéru, který máme téměř zadarmo. Samozřejmě používáme k tomu stroj na Visivik, ale protože nám vypršela licence klíčku, tak se nám to podařilo propojit s vizualizérem od Emáčka. Zkus tam změnit barvy nějaký, vidíme, že to fakt jako funguje. On změnil barvy, máme bílou, dobrý, je to vymazaný. A teď úplně jednoduše, jak na to. Celý je to propojený tak, že z Konga jdu ven normálním klasickým DMXovým výstupem, jedničkou, a celý to kouzlo spočívá v této krásné krabičce, která se jmenuje Tuport Node, kde pokračuju ze vstupu do Tuport Nodu výstupem ethernetovým. Ethernetový výstup, který už EMA2net, jede do počítače, na kterým je nainstalovaný Grandma 3D. A to Grandma 3D, aby vůbec chodilo a poslouchalo, tak mu na pozadí jede Grandemay on PC. A v Grandemay on PC jsou nastaveny následující settingy. A sice mám v síťování připojený Tuport Node, skonfigurovaný Tuport Node, tak aby mi Emáčko poslouchalo na vstupu. Mám ho tak, že vstup Ačkovej je teda ven, ale ten teďka nepoužívám. Jedu s Visivigem, jsem na pultu, Tuport Node mám totiž tady, takže první vstup je in a Bčkový je výstup, takže z toho výstupu bych mohl DMXem ven a jet rovnou na stage, kde bych si mohl ověřit, že ty světla odpovídají, ale to teď nepoužíváme. Jsou teda na vstupu, na inu jedničkovým. Mám spuštěnou sessionu a tu sessionu na adrese normálně venkovní, ne na vnitřní, posílám do toho vizualizéru. A v tom vizualizéru mám nastavenou stejnou do 3D, tam mám nastavenou stejnou síťovou adresu, jako je v tomhletom počítači. Jediný trik, který je potřeba udělat, tak aby ty světla přesně odpovídaly, tak je, že v setupu, vlastně v patchi, takže v setup, patch live ve fixture typeu jsem si u všech těch světel musel nastavit a povypínat defaultní editu defaultní pozice, tak aby byly defaultní pozice 0, aby to poslouchalo na tom DMXu. V okamžiku, kdybych tam nenastavil defaultní 0, ale byla by tam třeba 100, tak mě Kongo pošle nějakou DMXovou hodnotu a ta by byla přičtená tady k tomu defaultu. Že tady všude musí být nastaveny nuly, aby ty světla byly ve výchozích pozicích. Nic víc není proto třeba udělat. Jak vidíte, tak tady funguje tohle, toto je stage view, to je display 5 toho on PC, takže to funguje jak na tom on PC, tak v tom 3D vizualizéru, kde už je to takhle hezky shader view. Takhle se dá krásně teda trénovat svícení s Kongem. No, příště to posuneme o krok dál a propojíme to všechno ještě s Emáčkem.